Ještě tam potřesku. Naučit to kouzlo na zmražení. No ne, tady si spíš zkouším, já určuju si tady čarem. No pojď blíž, tady před mnou katedru, ještě kousek. Jedna hůlka, druhou odezdy. Jenom jedna hůlka na čarování. No proto. Ještě si třeba levitesný kouzlo, chlapečku? A jak zní? Já vím, odjouž. Jak ty držíš tu hůlku? Chceš si ublížit? Tady je kouzlení povoleno. Nechutá pořádně. To se musí švihnout a mávnout. Myslím, že nevypichni, myslím oko. Dobrá, vyzkoušíme si to. Třeba ten klacek, pojď, zkus to na něm. Wingardium Leviosa. No, super. Super, žádné blbosti, žádné blbosti. Kouzlo ukončeno. Ne, já chci ještě. Moje kouzla jsou tady mocnější než ty vaše. Já chci ještě. Tak pojď, zkus to, ještě jedno, pojď. Wingardium Leviosa. Nevypichni mi tím oko. Dobrá. Zkus ho položit tak, aby ti nespadlo. Položu na zem opatrně. Opatrně, nesmí ti spadnout. Úžasné. Vítajte mezi mladými kouzelníky. Zkoušku s kouzelním až úspěchy za sebou. Dávám ti za jedna. Gratuluji. Teď se můžeš vrátit zpátky do školy.